maturitou. Služně rovný. Chtěl si dobít svět a svět se tvářil vlažně na tvý bubnování nesmělý. A zahraji bás. Třetí prst. První a druhý. A úplnou věd a naději si mámy zkoušky přijímací. Potom bát. Znalosti si měl, co jsi neměl, byli známý, takže litujeme za rok snad. Místo druhého prstu dám třetí, nad něj na G strunu právě dám druhý a malíček dávám na D strunu do čtvrtého políčka. Takhle. Tehdy po druhé si řekl, nevadí, zase půjde líp.